Další deníček je tady. Omega. Jdu těch borců. Tak jo. Skoro z pekle. Doskořel. Mně se líbí, jak jdou instantně po té turetě, ty vole. Měl si být u té turety, by ses vyhýloval. Dobrý, tady bylo nějaký healy. Prašulky. No, budem se snažit zase chvilku neumírat. Tak, deníček je tam někde. Takže já tam jdu. Jak se tam asi dostanu, lol. Jo, dobro. Ano, tady nějaká samopalovina. Tam je další deníček. Hned. I'm unsure if I'm quite to the point of no return, but my stubbornness, which I got from her in the first place, will keep me here putting up with her until I find exactly where the vault is, or until I drive myself so far off the edge I do not remember why I was doing this in the first place. Day 457. This is exciting. I think I might strip naked and run around to celebrate, but I'll do it during the dim cycle for fear of prying eyes. Ocean speed but psycho. My computer's 13 qubit operators. Tak, další deníček. Quite a bit more than I had been able to understand before. But I was able to find many repeated instances of an event that takes place every 200 years. It's repeated many times with a symbol that looks not unlike a circle with an upside down V in it. It's possible that this is the vault. And something about the vault happens every 200 years. Tonight, for dinner, I will have eggs. Takže jo. What the fuck? Lol. Tureta akorát, no. Dlouho z toho ptáka spadla nějaká zajímavá. Okay.
Ok, mám sniperku, krát dva elektriku, 219 damage, jsem zvědavý. To spadlo z jed... lepší, než mám teď já. No. To vypadlo z ptáka. Je tam tureta ještě. Lol. Tureta instantní doma. Tak. Chtěl jsem dávat damage. Turetě, tak. WTF, tentokrát zas tam. No a pak půjdeme pro tu Madame Pompetu, no. Paní Tanisovou. Pěkně, sleduj to. Lol. Jsem zjistil, že když dáš space, tak ono to automaticky zaměřuje. Tak to je úlet. Když jezdíš sám... Ukaž tu tu. Čum, co jsem taky našel. Čtyřikrát poison, to je dobrý pro ty mobky, no. A já tady tu. Sívem, já se vezmu tady tu, že ty máš na to perky, viď? Ne, stopni se jako řidič a dej space. To je dobrý úlet. Ty moji. A co mám dát? Space. No nic, no. No, zaměř doleva trošku. Vidíš to? Dobrý úlet, co? No nicméně... My to máme tady pak vpravo, koukám. Lol. No je dobrý. To je lepší, ty vole, fakt, ty vole. To má splash, kámo. OK, takže jdem pro paní Tanisu. Jezd doprava, no. Nevadí. Tak tady doprava. Doprava. Jo. Jo, já zase jdu úplně na jiný ten čtvereček. Oh. OK. V pohodě. Taky doprava. A půjdem tamhle tou zkrouceninou vlevo. Tamhle. Jaja. Jen to tam zbož. Ah!
No, to musíme obejít tak trochlové. Pěkně je to leptá, jako neříkám nic. Vole. OK, v pohodě. O! Oh! Tohle není v pohodě, tohle je badass, ty vole. Nice. 4 bych se ho měl trefit, no. Čiž nějaký ptákové tady. Holy shit. Nice kritik, Alan. Jo, no ty ptáky je dobrá brokovnice. A, tohle je pro mě. No vidíš to, budeme mít rychlejší nabíjení čeče ještě. Tím co jsem teď sebral. Lol. Jak se rozprášil ten tak. What the fuck? Do you need something? We should talk again. Lol, jak se rozpráší, ty vole, cože? That is awesome. That is awesome. Lol, tady nějaká snipa, ale nějaká divná. Pročistit cestu? Jdem zase někam jinam. A jdeme tím stejným směrem, takže v pohodě. Seznam se s šíleným Erlem. OK. Tam už mám 12 nábojů v tom ostřelovačce. O, bednička nahoře, jo.
No ale kudy se tam máš dostat, to tady není napsané. Já to vidím. No tak to moc nevidím teda. Whatever. Tak. Pam pam para. Lol. Well shit, look at that. A tady ta brokovnice a je ta s tím jedem. To bude fajn pro tebe. O, to je taky bedno. Sweet. Wasn't expecting that. Tak co pak máme tady? Badass Burner. WTF. Oh. Jsem frér. Tak. Asi potřebuju help. Co tam děláš zase? Já jsem skočil pryč, ty vol. Ora. Tak. Budeme se promluvit se šíleným Erlem. Projdeme se tudy, no. Jinak to nepůjde. Oh my god. Feel it. Se spánu přímo u tebe.
Lol. Ještě jeden tamhle někde. Bullseye. Prašulky. Dobrý, všechno nabitý. Jdeme na to. Tak jo. Tady prodám ty sračky. Tak. Doufám, že jsem prodal všechno. Všechno najednou. Tak, pohoda. Dávej záchod. Tak co, pane Earl? Pěkný. Tak, máme další změna trávníku a tohle je na stejném místě a pak mám nějaký výkřičník vlevo. Lol. What the fuck? Baby. No má je musí skočit a střelit jim to do tého boce asi skurvenýho. Velká bedna. Moc nic, si vyber. Felix,
What the hell? Jsem úplně totálně podpálil. No vidíš to. Cože? Čumne. To Devil Thunder. Jsi kokos. To je dobrý pohled. Jo. Teď záleží jako jestli bude silnější než... ...než tato. No. To je moc nic teda. Pohodě. Tu musíme asi celý obejít, no. Jo, no, celý obejít jak trotlové. Co mi dalo damage? Že mě po každý trefí, tyhle, to je úlet. To je velká bedna. Lol. Já se nemůžu hejbat. Proč se nemůžu hejbat?